Je nejnovější, dodělali jsme ji asi tak před 3 hodinama, tak snad se nám povede. Že by tam byly nějaké chyby. Možná to něco bude, možná ani ne. Poznáte to určitě, přesně tak. Ty chyby jsou znát. Víš ten zvony. Prosím tě, Míro, ještě. Stáhnu si mezi pýtadu z toho odposlechu. Pořád vás bí, tady, nebo vás bí, nebo vás bí, krčí, víš, jako je prdel, jde prát. Ještě trošku to studuje. Budeme pokračovat dál. Další náš lech. Oči, srdce, křik.